Tak, ahoj, dneska jsme tady zase u hry One Arm Cook. A dneska nebudeme dělat hotdogy, ale dáme si tady třeba zmrzlinku, ano? Tak, zmrzlinka hezká. A doufám, že se nám to dneska povede. No, jmenuje ten párek. No, tak. Párek byl vážně prokletý. Tak, co si dáte? Jo, vanila. Jenom chci říct, že ty zmrzliny mi moc ani nejdou. Takže prostě mi ty zmrzliny moc nejdou. Takže musím si to položit semka. Vzít si nabíračku. A co ještě chtěl? A čokoládovou. Aha. Tak já jsem tady vzala kávovou. Tak. A jinak zeptám se vás, jestli máte radši vanilkovou a čokoládovou, nebo čokoládovou, anebo jestli je vám to prostě jedno. Takže, teďka se přepnu do mimoňštiny. Tak, že ty chceš jahůdkovou. Takže, OK. Tak, tady máš a dej mi brašule. I když to spadlo, nevadí. Minule to taky nevadilo, když spadl parek. Takže tady máš, jinak to dám do koše. Co? Ne, dobrý. Tak, co ty? Kávová. To máš. Dobrý, protože mi tady jedna leží na zemi. Upí. Tak, a co ty? Jahůdka. No, jahůdka je tady asi oblíbená. Nic jiný tady zatím dvakrát nevěděla, takže jahůdková je tady. Dobře. Co se to stalo? To pak nějak napravím. Teďka. Já chtěl tu jahůdkovou. A jako, jo. Tak. A jahůdka. Z koše asi. A já tak prosím moment. Dám jenom takhle. Tak. A teďka tut. Kde je tut? Tut. Ahoj. Starý kamaráde. Hej, ale malé jsem mi zajel. No, tak dobrý. Máme kornoutky. Kdo chce jenom kornoutek? Tady, kdo chtěl tu jahůdkovou si smlouvama. Ne. Já bych nemohla být kuchařka. Nikdo by ke mně do restaurace nepřišel. A ne, no, oni to i vidí, že co tady dělám, takže... Jupi! A ještě si chtěl šmoulí, že jo?
Já mám nápad, co pak zkusím. Takže já chci zkusit jednu věc. Takže tuto kodnout na Berecka a šmouli. Šmouli. Jahoda. Káva. Vanila. Kde to je? Aha. Tak moment. Uí! Proč to nejde vzít? No tak kde je ta krabice? Dovolením. Neviděli jste moji krabici? Jo, dobrý. Takže. Jelikož jsme ještě nedali vanilku. No, tak už jsme dali. Jelikož nám odletěla zmrzka. Oh, vidíte to? Vidíte, jak se postavila? Oh. Takže bereme a dáváme čokoládu. Čokoláde. Tak a teďka jahůdka z koše hezky. Kde je? Já nemám jahůdku. Tak to je jedno. No, tak to je jedno. Já jdu objednat jahůdku. Protože už ji nemám. Chápete? Došla mi jahůdka, teďka čekám na tut, který mě zase přejede. Přejeď mě. Přejedeš mě. To dáš. Ne? Jo, dobrý. Jahůdka. Já jsem se sekl. No, spíš sekla. Koukejte na to. Mě normálně odveze sebou. Já jsem si tady sekl. No, tak to necháme být. Kde to je? Aha. OK, tak asi bych už skončila. Už se asi nedostanu ven. Tak. No. Dám. Takhle. No a já asi končím. Mám tady ještě Krysy, který se pozdraví. Čau. No, tak ta druhá se nepozdraví. Tak čus.